Žijeme ve světě, ve kterém existuje reálné i zdánlivě nemožné, kde skutečnost na sebe bere podobu iluze a kde jsou některé věci nevysvětlitelné. Dokážete odlišit pravdu od smyšlenky? Vyzkoušejte si to. Podívejte se na následující příběhy a věřte, nevěřte. Dobrý večer. Vítám vás na pomezí reality a fikce. Mám před sebou dva totožné kelímky, avšak jeden je papírový a jeden plastový. Je to pravda, anebo je to průhledná lež? Dobrý den. V našem vědeckém ústavu se nám podařilo vyvinout tento zázračný kelímek. Vidíte, zde je tuška, která prochází kelímkem skrz. A nyní sledujte. Vezmu kelímek a tekutinu. Odstraním tušku. A zde, hleďte. Tekutina zůstala v kelímku. Je to záhada? Nebo snad vědecký objev? Realita? A nebo fikce? A nebo vás opět věšíme na věšák lží? V dalším příběhu se setkáme se ženou, která přitahuje nejen problémy, ale také covid. Teda covid. Existují duchové? A nebo opět taháme za nitky lží? To se dozvíte na konci pořadu. Náš další příběh vypráví o muži, pro kterého peníze byly vše. Stačilo však jedno lusknutí prstů a přišel o vše. Je to skutečnost anebo fikce? A jsme v závěru našeho pořadu. Nyní si zopakujeme všech pět našich příběhů a zjistíme, co byla realita a co byl pouhý sprostý podvod. Jeden je plastový, jeden papírový. Dobrý večer. Vítám vás ve světě mezi reality a fikce. Dobrý den. V našem vědeckém ústavu. Dobrý den. V našem vědeckém ústavu.
která přitahuje nejen problémy, ale i kovy. Reálně. Vole, to je perfektní. Ne, jeď dál, jeď dál, co půjde. Já jsem se netrefila třikrát, tak ještě jednou. V dalším příběhu se setkáme se ženou, co přitahuje nejen materiál, co přitahuje... COVID. COVID.